Předseda Senátu Miloš Vystrčil vyrazil s kolegy na Ukrajinu. Po vzoru Petra Fialy sám řekl, že jsou pozvání, která se neodmítají, a na svůj Twitter k tomu doplnil. V Senátu víme, co se na Ukrajině děje, přesto považujeme za nutné a správné vidět ty zrůdnosti na vlastní oči, abychom mohli říct těm, co tvrdí, že tady nedochází k rabování, barbarským činům a brutalitě. My jsme viděli, že nemáte pravdu. Pavle Novotný, pan Vystrčil je váš stranický kolega, asi budete chválit tu cestu, ale ten největší přínos, v čem vidíš? Já tu cestu úplně nechválím. Já si myslím, že ta cesta není úplně bezpečná, že to není úplně správný, ale je zaplať pánbu, jako že tam, když už tam teda jede, že tam jede a přináší ty svědectví. Petře, proč se vezmete to koště Majerovou Zahradníkovou? Ale no tak, Pavle, prosím. Já doufám, že tohle bylo naposledy. Proč tady se mnou je ta koště v té televizi? Ne. Proč tam je Zahradníková? Můžeš, prosím, Pavle, odpovědět na mou otázku? A proč ji tady máte v té televizi? Proč tady je? Znovu tě prosím, odpověz na mou otázku, nebo půjdeme dál. Já si myslím, že je dobře, že pan Zahradil tam já, to si myslím, přináší. Že to jsou košťata, jako tady Zahradníková, který podděcují vlastně lidi. Pavle, opět tě žádám, aby si odpovídal na otázku. Takže je dobře, že prostě lidi jako pan předseda Senátu jsou na místě a přináší tam to svědectví. Když tu jsou košťata, jako Majerová Zahradníková. A dost. Pavle, prosím, tak paní Majerová Zahradníková, prosím, váš názor na cestu šéfa Senátu a jeho kolegů do Kyjeva. Odloji, tak ty jsi vedl několik médií, tak z hlediska PR přeci jenom ta cesta Petra Fialy, ta byla asi symbolická, obletěla celý svět. Není tahle ta cesta z tvého pohledu už zbytečná? Já jsem řekl už dneska jednou, jo, že mě to připadá z bezpečnostního hlediska, mi to připadá hloupé, jo, tam jezdit. Já si prostě myslím, tam kdyby toho Petra Fialu, i tam je přišla mimochodem trochu špatně ta cesta. Mm-hmm. Kdyby tam toho Petra Fialu někdo prostě, jo, tak mohla být třetí světová válka. Na druhou stranu, pan nějaká bezejmená nula z SPD, já tam jako důležitá není. Pan přece jenom, on tam byl pozvaný, pan předseda Senátu, jo, tak tam prostě ano. Přijel na pozvání a je to dobře. A je dobře taky, že jel na Tajván, jo, si všimněte, jo, to jsou všechno prostě, to jsou říše zla, to jsou totalitní režimy a je dobře, že se jich zastáváme, když to jsou košťata jako paní Majerová Zahradníková. A dost, prosím, paní Majerová Zahradníková, nastal případ, kdybyste vy v městské části Řeporie upřednostnili lidi, kteří prchají před válkou, před českými občany. Je humanitární krize, mám ve škole 27 dětí ukrajinských, úplně bez problému to zvládáme. Dokonce první ukrajinské děti už poráží naše lemply. Mám 3 děti ve školce, je to naprosto normálně zvládnutelný. Polovina Ukrajinek už má zaměstnání. A to je přesně ono, kdyby ona aspoň říkala názor, jo, nebo politický, ale to je koště, který podněcuje proti Ukrajincům. Prosím, naposledy zaznělo. Proti obětem a humanitární krize. Pavle, nedělej to. Ne. Pavle, a dost. Prosím, mohl bys odpovídat na otázku, kterou jsem položil, a sice, jestli si už při svém starostování... Neupřednostnili jsme žádné dítě, ani nebude upřednostněné žádné dítě, ale nemusel jsem ani rozšiřovat kapacity v základní škole. A jako říkám, já jsem zřizovatel jedné základní školy a jedné mateřské školky, a opravdu to bez problémů zvládáme. Dokonce máme takovou kapacitu, že ještě můžeme udělat kurz pro ty ukrajinské děti a pro ty Ukrajinky, aby se učili česky. Jo, prostě a bavíme se o humanitární krizi, jo. Bavíme se o válečných uprchlících. No. A co napsala Trikolora na Twitter, je úplně jedno. Takové tam něco napsala Benzínka u Jindřichova na Hradce, že jo. Není to důležitý, koště. Ta solidarita. Pane Novotný, Pavle, prosím. Nezlobte, ano, vaše reakce, paní předsedkyně. Vaše mentální úroveň je naprosto v symbioze s vaší tělesnou. A já se s vámi nehodlám dále vzdělání. Pavle, a dost. Já ti budu muset za chvilku, vypnout mikrofon, protože... Tento reprezentativní výkvět ODS tolerován při tomto. Já si nebudu také brát servítky. Pavle, ještě jednou se zeptám. Se za stydíme do dneška, ty koště. Moment, Pavle, prosím. Ano. To v Polsku nebo v Česku nebo na Slovensku, tak prosím pověz, jak konkrétně Řeporie pomohly. Jo, oni jsou extremisté populisté, většinou chytří lidé a pracují s blbci, ale ona je úplně blbá a nevzdělaná. Ještě. A dost, Pavle. Každopádně Řeporie okamžitě uvolnili 30% svých rezerv, to znamená 1 000 000 korun. Ubytovali jsme dohromady 70 Ukrajinců. Dlouhodobě jsme ubytovali, když jsme přijali ještě dneska další 34 Ukrajinek s dětmi. Přebudovali jsme během 3 dnů na Řeporijské nádraží ze všem všudy. Už si přijal 40, pojďme ještě 30, postaráme se o ně. A nic nám to neudělalo. Je to opravdu 30 mých rezerv jako ekonomických. A připravíme to naprosto samozřejmě, je humanitární krize. No. A ona zase štvala proti uprchlíkům. Petře, ona je koště. Já si nemůžu pomoct. Luž, nebudu komentovat. A to dělá koště proti uprchlíkům. Takže naposledy.
Naposledy koště tak. Proti uprchlíkům. Naposledy. Paní předsedkyně, prosím, vy jste v jednom z rozhovorů řekla, válečná retorika a válečné skutky české vlády českým občanům nic dobrého nepřinesou. Koho konkrétně, koho by měla nominovat ODS na prezidentskou volbu? Já myslím, že koho by měla nominovat Spolu. Tak toho já taky budu volit, koho by měla. Měla by nominovat kandidáta, který není bývalým členem komunistické strany Československa, to znamená, má předpoklady pro to být prezidentem. Já se domnívám, že vůbec nikoho, já se domnívám, že ODS a Spolu by měla v první řadě zrušit přímou volbu prezidenta. Já si myslím, že se podívám na bookmakery, ta teďka říká, jo, koukej se na bookmakery, kdo je teďka favorit, kdo je první, druhý, komunista. Já si myslím, že tento národ není kompetentní volit si prezidenta. Sám tedy budu volit toho, na koho ukáže Spolu, na koho ukáže pan premiér, pač si uvědomuji, jsem představitel národa, který není schopen. Na koho by měl ukázat? Petr Fiala? Ano. Já jsem členem národa, který není kompetentní si volit prezidenta. Já počkám, koho Petr Fiala řekne a toho budu volit. Já jsem Čech. My Češi si nejsme schopni, my nejsme kompetentní. A z tvého pohledu největší favorit? No, z pohledu bookmakeru je to STB, co tady rozkrádal stát, no, za pomoci státního aparátu, čili Babiš. A to je právě ten důvod, proč si myslím, že bychom si neměli vůbec volit sami prezidenta. Nejsme toho schopni. Druhý je komunista, bývalý člen KSČ, to je hodně smutný. No, nejsme kompetentní, to se stává národu. Je velmi paradoxní, pane Novotný, pokud to nevíte, že přímou volbu prezidenta schválila ODS, ano, právě Nečasová a později Topolánková vláda a právě proto, Zuzanko, právě proto by jsem chtěla, aby ta samá strana to uznala tuto chybu a tu přímou volbu zrušila. Tak, víš? Tak, šup a mlč. Tak, blíží se konec. Myslím, adios. Že tento národ je kompetentní. Dobře, děkuji. Pavle, dávám ti možnost, aby se s paní předsedkyní omluvil, nebo alespoň, když nebudeš se chtít omluvit paní předsedkyni, tak alespoň našim divačkám a divákům. Já bych chtěl omluvit divákům, já jsem neřekl jediné vulgární slovo, tak to se muž k ženě opravdu chovat nesmí. Já jsem denně v kontaktu s těmi uprchlíky a já prostě nesnesu podněcování proti ním. Ale neřekl jsem jedinou vulgaritu ve vašem vysílání, myslím, že takového nedělám. Ano, nicméně paní předsedkyni si neumluvím, hluboce i lidsky pohrdám.